tak hačnu. My počkáme na ostatní, jestli někdo dorazí. Tyjo, tady jsem nikdy jako nekempila normálně. Ani já nevím, proč mě píšou jako youtubeři, co byli youtubeři, jo. A já prostě, co se to děje, jako já nejsem youtuber, aby si se mnou psali bývalí youtubeři, jako se sou. Dobrý den, ahoj. To si děláš srandu, Oveso? Ježišmarja, jsi tady a prej, já dneska nedojdu. OMG Ovesa, no já právě, jako, já taky úplně, co se to děje, jak to, že prostě mě zná, jo, Ovesa, jo, dobře. Tyjo, a Ruby, seš v pohodě? Ruby? Seš v pohodě? Thank you.
update, jsem myslel skoro, to nebudu ani přečíst. Jdeme do té většiny, protože kdo to psal, protože já nevím, jestli je to ta, co to má výst, ne, no, tak jdeme do té větší sestavu, jo, jdeme zkoušet sestavu, ok, tak jo. A mně se to všechno trošku laguje, tak proto tam právě, že nechci cestovat ze strany na stranu. Mami, proč? Proč teď zrovna? Mám pomoc. Dobrý, tak maminka už je v pohodě. Before the sun, so dark before.